palubní deník USS Greenwich, hvězdné datum 57892.01. Kapitán Arjen Lumen. Planeta Země čelí dalšímu drtivému útoku Borgů. Dosud logický kybernetický kolektiv změnil svoji taktiku. Místo pouhého podrobení chtějí celé lidstvo zcela vyhladit a daří se jim. Tajná služba tak vyslala moji loď k planetě Gateway na poslední zoufalou misi. Protože, jak se říká, kdo už nemá kam postupovat, musí se vydat zpět. Pořád se mi to nelíbí, Malkio. Cestování v čase není zakázané pro nic za nic. A přepsat celou historii lidstva? Vždyť víš, co se tu stalo naposledy? Ano, setkání Kirka a Strážce věčnosti je v učebnicích. Ale my přece nechceme listu bránit v rozletu. Právě naopak. Já vím. Takže, jak přesně to proběhne? 2 specialisté projdou Strážcem do začátku 70. let 20. století. To je klíčová doba. Úsvit kosmického věku. Program Apollo. První kosmické stanice. Přesně. A my musíme zařídit, aby se od té doby všechno rozvíjelo mnohem rychleji. Věda, technika, zbraně, medicína. A až se o 400 let později, tedy v našem čase, setkáme s Borgy, budeme více než připraveni. Dokážeme to? Ano. Prováděla jsem výpočty časových variací a existuje jediný způsob. Počítačová revoluce. Ta přímo ovlivní všechny obory na světě. No skvěle. Už víš, kdo to provede? Jsou to, doufám, dobrovolníci. Samozřejmě. Strávit zbytek života v minulosti a vést civilizaci do nové éry není malá oběť. Ale je to i výzva. Chopí se jí ti nejlepší z mého týmu. Čekají venku. A jdou dál. Můžete vstoupit, pánové? Poručící Steven Jobs a William Gates, oddělení počítačové historie. Pohov. Čeká vás nelehký úkol, pánové. Pokud víme, dosud se o podobnou věc nikdo nepokusil. Předem vám děkuji za vaše nasazení. Zachraňujete celé lidstvo. Nebojte se, kapitáne, víme, co je naše povinnost. Vše je připraveno. Dejte nám 20 let a naše historii nepoznáte. To vám garantuji. Hlavně opatrně. Nezasahujte víc, než musíte. Vyzvedněte si potřebné vybavení a nechte se na ošetřovně kosmeticky upravit a omladit. Nezapomeňte. Musí to vypadat, že jste jen 2 nadšenci, co začínají od píky. Jistě, madám. Výborně. Můžete jít a hodně štěstí. Stejně budu lepší než ty. To se ještě uvidí. Zvládnou to? Určitě. A netvař se tak. Děláme správnou věc. Je to pech. Poslední mise naší výpravy. Už jsem si představoval náš domek někde v teplých krajích. Dočkáme se. Ty jsi byla vždycky optimistka. Promiň. Asi to ani jinak nešlo. 5 let moje manželka a současně i první důstojnice. Jak si to se mnou dokázala vydržet? Ale byla to zábava. A ještě bude. Kdo ví, co nám nová realita přinese? Poručíci Jobs a Gates jsou na povrchu, pane. Právě hovoří se Strážcem věčnosti. Teď ještě, aby ten portál spolupracoval. Zatím vždycky poslal každého tam, kam si přál. Otevírá se časový vír. Vstupují dovnitř. A je to, kapitáne. Zmizeli. Takže jsou v roce 1970. To nemáme jak zjistit. Ale jak uspěli, se dozvíme velmi brzy. Historická databáze by se měla přepsat. A co teprve, až se vrátíme na Zemi? Počkej, a co my? Orbita planety Gateway by nás měla ochránit před změnami. Nevíme, jak to Strážce dělá, ale je něco jako stabilní maják v toku času. Pane, ztratil jsem spojení s velením flotily. Neregistruji nic na žádné frekvenci. Všechny lodě i stanice jsou pryč. Cože? Myslel jsem, že lidstvo a s nimi celá federace
Mají být nyní mocnější než kdykoliv dřív. Třeba jsou. Možná už máme jinou formu a letí nás pozdravit flotila energetických bytostí. A odvezou si nás do zoo nebo do muzea. Klid, prosím. Malkio, historickou databázi. To snad ne. Co se stalo? Země, jak na tom je? To je strašný. Naši specialisté neuspěli. Ale ano, až moc. Jak to moc? Jobs a Gates splnili úkol dokonale, jenže žádný jiný druh pokroku se nekonal. Proč? Pozemšťané se stali počítačovou společností. Revoluce v informatice se vymkla kontrole a odradila všechny od vesmírných cest. Po Apollu už se nikdo nikam dál nevydal. Sakra. A to ještě není všechno. Lidé zcela obrátili své touhy dovnitř, vstříc pohodlí internetu a lehčího života. Propočty hovoří jasně. IQ, schopnost zdravého rozumu i rozhled jedinců se snižoval z generace na generaci. Počátkem 21. století už si skoro nikdo nebyl schopný přečíst papírovou knihu nebo psát rukou, natož aby stavěl hvězdné lodě. Lidé ochotně předali moc myslícím strojům a ty nyní na planetě vládnou pevnou rukou. Země se stala odstrašujícím příkladem. Ostatní druhy jí říkají elektrický hrad. Nikdo k nám nelétá. Chtěli jsme, aby se pozemšťané vyhnuli Borgům. A místo toho jsme je přetvořili v něco podobného. Kruté, ale přesné, poručíku. Ne, takhle já zemi nenechám. Musíme za nimi vrátit vše zpět. To nejde, Ariane. Čas takhle nefunguje. A i kdyby, byli bychom tam co předtím, čelící vyhlazení od borgského kolektivu. Nezbývá, než dohlédnout i na zbytek původního plánu. Což ale znamená... Vím. Zůstat v minulosti. Začneme s přípravami. Malkio, jdeme. Poručíku Kiske, převezměte velení. Pravděpodobně natrvalo. Ano, pane. Mohu se zeptat, co přesně chcete udělat? Zbořit elektrický hrad. Takže hotovo? Ano, všechno jsem vymyslela. Tentokrát plán vyjde. Zajistíme to osobně. A našla jsem nám i krásné místo pro život ve 20. století. Pretoria, Jižní Afrika. No, to vypadá příjemně. Nakonec chtěli jsme se usadit. Ale že to bude takhle, to jsem si nemyslel. Jen, co když tím situaci ještě zhoršíme? Kde pak? Budeme lidstvo postrkávat mnohem opatrněji. Nenápadněji. Takové strkání může trvat pěkně dlouho. To taky bude. Výsledky se projeví až za desítky let. Ve druhé generaci. Ve druhé generaci? Ano. A naštěstí už jsem si jistá, že se jí dočkáme. Malkio, to je nádherný. Lásko, ale když teď víš, pořád tam chceš jít? Rozhodně. Nechci, aby náš syn poznal jen zdi téhle lodi nebo se stal služebníkem strojů v elektrickém hradě téhle verze země. Čeká ho něco lepšího. To on ponese náš odkaz. My čekáme syna. Už je to tak. Poslouchej, co říkáš na jméno Elon? Elon? Proč ne? Bude se hodit do druhé poloviny 20. století. Určitě. Vytvořila jsem nám nové identity, podívej. Errol a Maya Maskovi.
To zní hezky. Tak jdeme na to. Minulost, budoucnost, ať tomu budeme říkat jakkoliv, už na nás čeká. Ano, my jsme připraveni. O tom nepochybuji. Elon Musk, myslím, že dokáže velké věci.